Co dělat v okamžiku, kdy se zamiloval nebo zamilovala? To je přesně naším dnešním tématem. Nebudeme se zdržovat, užij si dnešní video, jdeme na to. Jako první bod na dnešním seznamu zde mám, dej si ten čas a prostor, aby si pochopila nebo pochopil svoje city nebo svoje emoce. Velice je totiž jednoduché poplést si pobláznění a vlastně skutečnou zamilovanou, skutečnou lásku. Na tohle téma už na mém kanále vyšlo video, tady někdy ti nechávám na něj odkaz, pokud na to nezapomenu. Proto se u tohohle bodu nebudeme dlouze zdržovat, nicméně jak se ještě v dnešním videu rozebereme, je důležité daného člověka co nejlépe poznat. Protože jenom na základě toho, když ho skutečně poznáš, ty budeš vidět, jaký on je logicky a budeš vidět, do koho se skutečně zamilováváš. Jako druhý bod zde mám, podívej si, jaký vztah máte mezi sebou právě teď. A na základě toho budeš vědět, jakým způsobem dál pokračovat, jakým směrem vlastně dál směřovat celou tuhle tvojí situaci, co se týče seznamování s daným člověkem. Co tě myslím? V momentě, kdy budete už kamarádi, budete už nějakým způsobem mít mezi sebou nějaký to pouto, v tenhle moment ty víš, že je dobré k tomu, aby se daného člověka zbalil, k tomu, aby se daného člověka zaujal, začít přidávat do vaše konverzace, do těch okamžiků, kdy vy jste spolu, nějaký ten flirt, nějaké to balení, nějaké komplimenty, aby vlastně postupně mezi vámi vznikalo i něco víc. Jestli mezi vámi ještě není žádné pouto, vůbec se neznáte a ty teprve se potřebuješ seznámit s daným člověkem, logicky udělej ten krok k tomu seznámení, protože jenom tímhle způsobem si tě daný člověk všimne. Potom za mě osobně je nejlepší vlastně cesta, nejlepší způsob toho, jak vlastně mezi vámi vytvořit ten vztah, je jít na to skrz kamarádství. Zároveň z tebe opadá taková ta zodpovědnost, že právě teď musíš dokonale flirtovat a toho daného kluka nebo danou holku zbalit. Proto je dobré, pokud se ještě neznáte, skutečně zvolit vlastně tu cestu skrz to kamarádství. Seznam se s ním ne jako se svým budoucím partnerem nebo partnerkou, ale jako s kamarádem. Pouze jako s člověkem, který ho ve svém životě chceš. Uvidíš, že potom pro tebe ten flirt a to balení bude mnohem, mnohem jednodušší. Jako třetí bod zde mám, nespěchy vlastně na celou tu situaci. V momentě, kdy my se zamilováváme, v momentě, kdy se nám někdo líbí, my na všechno hned spěcháme. Do měsíce musíme být ve vztahu, do půl roku se musíme vzít, no a nejlépe do roka mít už plnohodnotnou rodinu. Nemusíme. A čím méně na to budeš spěchat, tím lépe, jak už jsem říkal na začátku videa, daného člověka poznáš a tím více si budeš jistá nebo jistý v tom, že on je skutečně ten pravý. Dejte si ten prostor na seznámení, na poznání jeden druhého, ten prostor na ten flirt, na to balení, tyhle ty etapy, ty první etapy vlastně toho vztahu jsou nejúžasnější, jsou nejvíc naplněný emocemi a je škoda to vlastně uspěchat a přeskakovat tyhle ty okamžiky. V momentě, kdy už jste se seznámili, v momentě, kdy už jste mezi sebou vytvořili to přátelské pouto, už jste do toho všeho vlastně zapojili i flirt a balení, tak v tenhle ten moment je důležité udělat ten nejdůležitější a zároveň ten nejtěžší krok vůbec. A to je danému člověkovi sdělit svoje emoce, sdělit svoje city. Samozřejmě, než tohle to uděláš, budeš mít v hlavě tisíc a jednu myšlenku, proč to neudělat. Tisíc a jednu obavy a strach vlastně, proč si tyhle situace vyhýbat. Ale pokud budeš vlastně v nejistotě, jestli ten druhý to má stejně nebo ne, nebo pokud ten druhý nebude mít třeba ani potuchy o tom, že se ti líbí, ty budeš žít v té dlouhodobé nejistotě, budeš žít s těmi otazníky v hlavě a co když a co kdyby a budeš se trápit o to déle. Jako další bod nemám, v momentě, kdy se setkáš s negativní odpovědí nebo s odmítnutím, tak rozhodnutí daného člověka respektuj. Respektuj jeho rozhodnutí a hlavně v první řadě se neber tohle z toho osobně. Protože největším problémem u odmítnutí je právě to, že my si to bereme osobně, že my potom následně hledáme chyby v sobě. Je to přirozená věc, která ke vztahu patří. Zkrátka jednoduše, my se nemůžeme líbit všem, nikdy zkrátka ten druhý v nás nenajde to, co například ve svém partnerovi hledá. Proto je extrémně důležité tuhle věc nebo tenhle ten okamžik ve svém životě nebrat si osobně. Samozřejmě bývají okamžiky, kdy jsme udělali ty chyby my, to určitě. Ale ve většině případech to odmítnutí z té strany toho člověka bývá v tom, že zkrátka my mu nenabízíme to, co on hledá, ale to není chyba v nás. Jen prostě ten druhý hledá
něco jiného. No a jako poslední bod zde mám, že v okamžiku, kdy se setkáš s pozitivní odpovědí, se vzájemností, daný člověk to bude mít nastavený stejně jako ty a bude chtít jít s tebou do vztahu, v ten moment nezapomínejte na budování toho přátelství mezi vámi, jak už jsem dneska zmiňoval, protože v momentě, kdy vybudujete pevný základy, což já si myslím, že právě to přátelství poskytuje pevné základy fungující a zdravého vztahu, samozřejmě nejenom, ale je to jedna z věcí, která ty pevné základy buduje, tak v ten moment vy do budoucna budete mít zdravý a vlastně pevný fungující vztah. Proto nespěchejte, užívejte si ten flirt, užívejte si to seznamování, poznejte jeden druhého co nejvíce, abyste věděli, že skutečně jeden k druhému patříte. Já budu velice rád za tvůj like, odběr a zvoneček, budu rád za tvůj pohled na dnešní téma dolů do komentářů, dole v popisku, pokud máte zájem o konzultaci, všechny kontakty na mě. Těším se na vás zase příště, užívejte si krásného pozitivního života, zatím ahoj.